Prvorepubliková funkcionalistická lisková vila číslo popisné 824 ve Střelecké ulici je kulturní památkou. Rozhodlo tak Ministerstvo kultury, které ji na seznam zapsalo jako soubor domu spolu s pozemkem i oplocením. Budova je výjimečná tím, že se jedná o rodinný dům architekta spojený s jeho kanceláří. Mezi kulturními památkami takových objektů máme málo. Další její význam je urbanistický i architektonický, protože ona uzavírá jeden z polootevřených bloků, který vlastně vrcholí Gočárovou stavbou sboru kněze Ambrože. Autorem návrhu a zároveň stavebníkem vily byl významný funkcionalistický architekt Oldřich Liska, který v Hradci Králové působil v letech 1908 až 1947 jako městský architekt a měl zde rovněž soukromou projekční kancelář. I z uměleckého hlediska stavba zajímavá. V interiéru je krb z černého mramoru, který je prokládán pásky z barevné mozaiky. Podnět k zapsání vily na seznam kulturních památek podal v dubnu roku 2016 její současný vlastník, statutární město Hradec Králové. Žádost podpořil Královéhradecký kraj a také Národní památkový ústav.